Stavba nového Miřijovického parku je v plném proudu. Práce se naplno rozběhly na začátku měsíce února. Pokud všechno dobře dopadne, první návštěvníci by si krásy nové odpočinkové zóny mohli vychutnat ještě letos. Práce na Miřijovickém parku se naplno rozběhly na začátku února. Jde o teďka stavební práce, kde se dělají valy. Ze zeminy jde o tzv. suché poldry, které mají zachycovat vodu při velkých deštích na této stráně často vyvěrá takzvaná balastní voda, takže tyto poldry mají tuto vodu v období dešťů zachycovat. Bude tam také suché koryto potoka, které bude využíváno právě v tom období dešťů. Budou budovány nové komunikace a proběhne zde výsadba celé řady stromů a keřů. Co už je hotové, to je vrchní část parku, kde je malý ovál a herní prvky, nicméně všechny nejsou doposud osazeny dojde k tomu, až dojde k výsadbě trávy a až bude celý park dokončen. Předpokládaný termín je 36. tohoto roku. Do podoby parku svými podněty průběžně zasahují i občané. Na základě podnětu občanů z dané lokality jsme snížili množství laviček u té rezidenční zóny, aby tam nedocházelo k schromažďování zejména mládeže v nočních hodinách a taktéž byl upraven povrch toho oválu, který měl být původně z asfaltu, ale kvůli hluku to bylo změněno na hlinitopísčitý povrch pro běžecké fandy. Myřejovický park měl být hotový už loni. Dotace, prostřednictvím kterého chtělo město financovat, však přišla později, než se čekalo. Dostali jsme město Litoměřice dotaci na tuto akci ze Státního fondu životního prostředí. Nicméně k podpisu smlouvy došlo až v listopadu roce 2014, proto byly veškeré práce zastaveny a obnoveny až v letošním roce. Protože původně měl být, být park hotov již na konci loňského roku, Nicméně z důvodu právě nepřidělení té dotace jsme čekali na podpis smlouvy. To máme úspěšně za sebou, takže do 36. bude hotovo.